Nazdar lidi, tady Kavar a my tady zase konečně další video z Minecraftu z Underminu a dneska nebudeme žvanit, vrneme se do nějakého stavění. Já si teda musím uvědět, že prostě strašně dlouho nebylo video z Minecraftu, ale prostě času je málo. Jo, kdo má rodinu, tak tomu je jasný, že prostě jsou důležitější věci než jo, kutání za kamerou Minecraftu. A takže prostě času není tolik, že jo, tak aby prostě, když už ten čas nějaký konečně je, tak prostě je jednodušší pro mě natočit třeba že jo, během 3/4 hodinky natočit půlhodinový video z Darkest Dungeon nebo z Longdar, který prostě zabere opravdu chvilku. Minecraftu to jsou prostě hodiny a hodiny příprav za kamerou. Vám se to prostě nezdá, ale Minecraft je strašně náročný na natáčení. Prostě časově to je úplně neúnosný, ale já tady nebudu tady žvanit nějaký blbosti. Potřebujeme dneska postavit takovou důležitou věc a nám tady prostě chybí nám tady už delší dobu nějaký odpadkový koš. Jo, já už tady mám prostě přebytky hlíny a všeho možného a potřebuji to někam zahodit, takže jsem se rozhodl, že ten odpadkový koš uděláme tady. Ale protože samozřejmě tady už jsou zase koleje životu dopravníku z té pece, tak to musím udělat tak, aby mi to tady za první neblaflo, což je docela důležitá věc, to bych poměrně nerad. A za druhý ten koš chci udělat trošičku takový zajímavější, aby to nebylo jen takový obyčejný. Já tady nejdřív naházím nějaký bloky, aby tam prostě určitě nic nenateklo, to by mi to asi hráblo, protože jestli jak mi nateče nějaká láva, tak je to prostě špatný. Když tam takhle, by to se natýct nemělo a koleje by blafnout neměly. Jo, to je v pohodě. Já tady zkouším už tady, jo, i když je to divný, tak dřevěná bedna prostě může být vedle lávy a nechytne. No, nedá se nic dělat, nebudeme to řešit, jsme rádi, že to takhle je. A radši se to nebudeme hrabat, nebo to ještě změnějí. Ale v každém případě, aby to bylo trošku zajímavější, tak když bude nějaká jedna věc, že jo, tak to je jednoduchý, tady si člověk udělá takhle. Tady nějak bude okýnko, kde budeme nějakým způsobem fungovat s tou lávou. Asi takhle. Jak to bylo. Jo, že vždycky se prstneme. Tady bude týct láva. A když to nahodím správně, to bude taky ty no, schody, to je oblíbený ten. Tady bude týct láva a pokud mám nějakou jednu věc, tak to prostě takhle vezmu a hodím to tam dovnitř, jo, to nemá cenu řešit. Ale když těch věcí bude hodně, jo, třeba jen 20 staků nějakých věcí, třeba hlíny nebo šutru, který prostě už nechci, tak abych to tady takhle vyhazoval, že jo, to se z toho zblázním. Takže z toho dobu tam uděláme ještě takový jeden další mezikus, se dalo říct. A to sice bednu, ze který to pak bude samo do té lávy vypadat. Pomocí samozřejmě tíkaček, který tam přiděláme, že buď tam bude jedna věc, hodíme to do lávy, když tam bude víc, tak přes tu lávu šáhneme do té bedny, hodíme to do té bedny všechno a ono se to pak z té bedny samo vytahá. Tak horký čaj, napijeme se. Takže z toho důvodu vidím, že tady to bude v pohodě. Já už jsem myslel, že bych tam dal případně třeba vozejk, že jo, minecart, že by tam byl s čestkou, nebo že by tam byl třeba dropper, si bych tam nebyl těch míst tolik, ale že jo, kámen nehoří, to je jasný. Ale je vidět, že to není potřeba. Takže to uděláme takhle. A jdeme rovnou na to. Jak to teda bude vypadat? Já musím teda, vezmu si tady tu lávu hlavně, by do ní nestoupnul, už poměrně nerad. Zamyslí, proč bych ji nebyl, to bych byl nerad ještě víc a sekeru jsem si nechal koukám vedle. Jsem byl trochu těžit za kamerou, tak jsem se naházel věci, kdybych zahynul bídně, tak abych o ní nepřišel. Když jsem byl natěžit nějaký celtačem, nějaký ty suroviny, aby se mohli konečně taky dodělat, že jo, tu chodbu, co tam máme, že jo, do toho, v Netherhubu. Takže, aby jsme toho dodělali co nejvíce, jak už jste slyšeli, že jo, od ostatní třeba od Jonima nebo od Nakashiho, že vlastně Undermine z verzí 1.9, tak budeme mít nejspíš wipe na 99%, že začneme novou mapu, takže prostě nebudeme rozbíhat tady žádný nový projekty, prostě doděláme to, co stihneme, no i ono, že jo, 1.9 může být taky třeba za půl roku, když oni to asi do konce roku možná vydají, nebo začátkem příštího, ale prostě doděláme, co půjde a pak se prostě vrhneme na nějaký nový projekty, s tím, že by tam měl být teda jeden společný projekt nějaký přímo na spavnu, takže uvidíme, kde se objevíme a podle toho tam něco bude postaveného. A pak se všichni asi zase rozlezou do všech míst, ale s tím, že by se asi, že by to nebyl každý sám, ale že pravděpodobně budou třeba menší skupinky, které budou hrát společně, aby to bylo takový zajímavější pro nás. Takže uvidíme. Já už tady se, jo, tady žvaním, takhle jdeme na to. Já, takže, aby to, tady zase problém, že tady mi budou čmákovat nějaké věci, ale nevadí. Aby se na tu bednu dobře šahalo, tak by měla být, když bude tady, takže není, jo, tak nebude fungovat, protože že jo, za ní, teda nad ní logicky šutrák. Dobrý. Tak ty pojď sem.
Tak, aby to fungovalo nějak hodně dobře, tak potřebujeme ještě jednu věc a sice budeme potřebovat hopper, který jsem si vzal šikovně sebou, počítal jsem s tím, že ho budu potřebovat. Tak ještě aby ne, že aby jsme to dostali jinak ven, ale tebe si vezmu. Každý slap je dobrý. A pak tady bude dropper, nevím, proč mám teda 27, no i by mi třeba asi jeden spadnul. A bude to teda takhle. S tím, že pak tady budu muset ale vyrobit nějaký... No, musíme to udělat tak, že dokud bude něco v bedně... Pokud bude něco v bedně, tak ta bedna bude provokovat signál. Ten signál nám odblokuje tíkač, který nám začne tíkat tady pod tímhletím. Jo, jasně. A protože tady nemáme nikde místo... Nebo takhle. Když to máme... A mě tady bude ta láva, že jo, zase, aby mi to tady neblaflo všechno. Ta láva, když poteče tady, když to bude zavřený, tak já potřebuji, ta láva byla i tady. Takže když máme týc tady a tady, když bude blok, sem prdne blok, tak se nám nepoteče. Jo, logicky no, neměla by. Takže my tady máme trochu místa. A když teďka si nejsem jistý, když budu napájet tohle, jestli to bude plivat. Jo, dobrý, bude. Přes ten blok se to napojí, super. Jo, pohoda, takže dobře to funguje, to je dobrý. Takže problém číslo 1 vyřešený. Teďka problém číslo 2. Tady musíme nějakam nahodit ten senzor, což teda nahodit můžeme jedině sem, protože jinde prostě není místo. No, to tam necháme, ale že to nevadí ničemu. Já si myslím, jestli jsem v normální výšce, nebo jo, v normální, dobrý. Tak uděláme si to takhle z těch slabů, a vím, že tam nemám pod to už líst, že tam už to je jako špatný. Tady se něco sepnulo, tady někde se něco děje. Řekněme, že to bude takhle. Tak. A nechci točku. Rozhodně ne teď. Takže by to bylo takhle. Hodíme sem ta normální pochodně, ať nám ty nevylejzají nějaký bubáci, prapodivný. Takže by to bylo takhle. Jo, to by odpovídalo. To si vezmu. Tak, řekněme, že když máme komparátor, který musíme na obráceně, tak to bude takhle. Jakmile tady bude nějaká věc, tak se ten komparátor sepne. A teďka nebo to, jestli to může být tady, anebo jestli tam bude ten hopper otravovat, když ono to ne, tak tam pár věcí zůstane, vždycky ono to nevadí, že jo, tak tam jedna, dvě věci tam v tom zůstanou, dáme tam nějakou větší prodlevu, aby jich tam nebylo tolik, počítej těch věcí tolik. Takhle. Jo, protože ten, když tam, že jo, není tam žádná, nebo je tam žádná ryba zkažená, nebo nic takového, tak tam to vadit nebude, když tam něco nahoru zůstane. Tak, zase nejhorší na tom bude asi vzpomenout si, jak se dělá redstone hodiny. No, ale nevadí. Tak už se budeme tam rozšiřovat tímhle tím směrem. V tom případě od tady taky něco. Ne, to je jenom chodba. A tam je voda. Joha, tady zase ten pod náma je odvodní kanál z toho z farmy na dýně a na všechno to od vesničanů, to je přesněji. Takže se tak moc roztahovat nemůžeme. A tohleto je co? Jo, jasně, jo, to je ten přívodní kanál, ten mi sem tahá ty věci z toho, ze zhora z té farmy a jasně, a tady potom se na to ze spoda na to zase napojou ty víně a ty jdou odsuť. Jo, dobrý, no asi budu muset dělat nějakou potom prohlídku, co tady všechno je, protože toho tady je docela dost a už se tomu nějak ztrácím. Tak, takže jdeme na to. Takže to máme... Takhle, jakmile tady bude nějaká věc, tak tady musíme mít teda nějaký ty redstoneový hodiny. Takže okamžik pravdy je tady. Máme to třeba ze dřeva. Ze dřeva ne, dřevo hoří a tady bude voda. Tady nebude voda, tady bude oheň, takže takhle. Máme to třeba tohle, trochu redstoneu. Když to bude tady, jak to bude dobrý, že to vlastně bude... Jo, to bude v pohodě. Možná to poslední nebo jeden dál. Enderberry dám pryč, taky osoblibu je házím někam, kde se pak teleportuju do něčeho, co se mi nelíbí. Takže když to bude takhle, můžu to vzít tudy, tady by teoreticky nic být nemělo. Takhle, a takhle, už to líká.
Super. Ty jo, na první pokus redstone nový hodiny, ty jo, to si musím někam napsat. Takhle a takhle. Pokud tady bude nějaký signál, takhle nějaký z boků. Kam to utne? Či neutne? Neutne. Dáme někam jinam. Jo, už to stojí. Když to vytáhneme ty věci, tak už to zase bliká. Pohoda. Takže to je ta první část. Jo, jasně v tu dropru. Dáme takhle. A teďka odsuj, když to teda akorát, že tady musí být inverze, že jo. Jen tady bude blikat furt a hrábne nám z toho. Takže skoro dobře. Teďka jak to udělat, aby to tady bylo, semhle z boku to nechci. A ještě tam ještě semhle vedle, no tak teoreticky by to vadit nemělo. Maximálně to tady bude otravovat, že tady bude blikat. No. Semhle si ještě můžu prokopnout. Bez nebezpečí. Můžu. Ještě to dáme nakle, tady to pak utneme. Tak mu vlastně... No, a i teď vlastně nepotřebuji mít, že nic zvláštního, tam je takhle. Vyřešeno. Jak tady bude nějaká věc, tak se to rozbliká. O, dobrý. Funguje to. Super. Jsme tady nebude blikat, tak vsteklý pořád, takže to můžeme nechat takhle. To je dobře. Tak, a teďka my to už musíme teda jenom napojit semhle. To proběhlo docela rychle teda. Jsem čekal, že to bude horší. A odsud řekněme, to vezmeme asi radši tudy. Tady když to bude blikat, my tu můžeme ten signál vlastně klidně táhnout třeba odsud. On to nic také vadit, tady ničemu nebude. Už se doufám nebyl já. Jo, ne, jasně, to byly tady slepičí vědátorky, zkusili to sklízení dění. Hop. Že by to takhle mělo být dobrý. Schválně. Je 35, tak pojď tam máme nějaká věcí. Tady jsou 3 itemy, jasně. Když jich sem hodíme 20. Schválně, kolik jich zůstane teda v tom dropru. 7, to je docela dost. 4 snížíme ten, nebo zvýšíme takhle tu prodlevu. Jim tady zbyde kolik? 7. Jasně, no tak nic. Prostě jich tam zůstane 7. To je asi takový problém. Jo, ty věci tam ničemu nevadí, to můžeme klidně takhle nechat. Teďka akorát přemýšlím, jestli to tady nechám zazděný rovnou takhle. A nebo jestli jsem pak... No já to vlastně odsud ani nepotřebuji sem nějak zvlášť jíst, i když můžu sem třeba hodit sklo, třeba. No. Jo, mohl bys to udělat takhle. Jestli jsem to potřeboval nějakýmkoliv, že z jakýkoliv důvodu opravovat, tak ať se k tomu dostaneme. No, obyčejný sklo stačí, no se tak moc nemám, koukám. Mám aspoň písek, 10 písku. Mám nějakou normální pec, asi těžko. Jako hodit to tý trubopece, to je silný plácání tedy, ale... se nebudeme plácat takový množství, a tady jak to je tohleto, jak to nemusí být z bloků, že jo, hodím se tohle všechno sklo a je to, uvidíme. Tady řekněme, že to je poteče ta láva, ale chtěl jsem si tam dát, jo, jasně. Dáme si tam ještě ta dispenzor jeden, protože aby bylo možné vypnout i tu lávu, dispenzor, vezmeme si víc, ale 10 páček, co kdyby náhodou jedna upadla. To jsem to chtěl, kyblík s lávou máme tady, a to je vlastně všechno, dobrý. Děláme k tomu také zadní přístup. Tak. Takhle, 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 tohle to dáme semhle. A pak máme si okračit, to je dobrý. Přesko se dá otevřít bedna, to je hlavní. Tohle zavřeme až potom. Takhle to může klidně být, protože tady pak nic nebude. Hop, pak. Jasně, takže když tráme semhle, tady už je asi dřevo,
Ale já myslím, že tohle dřevo by vadit snad nemělo. Dáme ten dropper, ten dispenzor tady. Tam takhle. To je určitě rovně. Tak v případě o jeden již takhle. Jasně. Dáme si pěkně uprostřed. Tak, chceme teda prdeme páčku. Výborně. Tady můžeme klidně mojou, to je jedno, jaký tady bude to sklo. Chce ještě odsud dostat ven, někudy. Tady ne. Tady jsem někde viděl cestu, kdysi. Tady dolů, tady jsem hle, tady se protáhneme skrz tady kolem slepic a tudy ven, jsme tady. A teďka bychom měli jít normálně moc šmátnout do té truhly. Truhla tady je super. A teďka samozřejmě ty věci, co spadnou semhle, že jo, tak ty z toho dropu je to vyhodí a schoří tady v lávě. Takže to je super, tohle jsem přesně potřeboval. No, takhle. Výborně. Takže teďka si vezmeme akorát teda ty schody. Ty měly by jasně, že jo, takhle. Takhle. Nebo teda vám blbě. Blbě, jako vždycky. Takhle. Takhle. Oni se potvory nechytli. Takhle. Jo, výborně, takže to máme takhle. Jo, je to akorát na tu truhlu. Asi to dáme teda, ale nedáme sem tyhle ty bloky, dáme sem něco jiného. Dáme sem asi normální tyhle ty briky. Ale nejseš brik. Takže takhle. Takhle by to bylo. Držku to tady přizdobíme. 3. Ten jsem si jich moc nevzal, teda těch mříží. Já myslím, že to někde bude hromada. Třeba tady. Tyjo, 43 pecí se tam zahlít. A pozůstatky ze stavby toho výtahu. Dám jako sem na tebe, vypadá to už je moc asi. Už je moc, to se mi tam už nelíbí. No, proč ne? Takže necháme to takhle, tady to možná dáme ještě nějak jinak, protože tady se mi to takhle moc nezamlouvá. Ale nevadí. Nějakou část na odstranění z toho máme, takže tohle je v pořádku. Tady to je zavřený všechno, to je taky dobrý. Sice teda, když tam budeme chtít potřeba vypnout tu lávu, tak to musíme vzít dobrou oklikou. To jsou servisní tunely, tohleto ty. Takhle, ale vyběhneme přímo tady, výborně. Vypneme lávu. Zkontrolujeme, jestli to zmizelo opravdu, i když jako bylo by divný, kdyby ne. Jo. Chce ještě odspat radši tady. Už ale obyčejným kamenem to nevadí vůbec. A uzavřít to i nad tím. Tam za první bych tam docela nerad spadnul, až budu nahoře něco stavět. Jakože tam něco stavět budu určitě. Takže takhle. Jo, tady to všechno zmizelo, to je super, to jsme přesně chtěli. A tady to se zpátky akorát zavřeme, takhle. Ale možná sem nedám páčku, ale tlačítko, že to bude lepší. Tady tlačítko nejde dělat, samozřejmě, že jo, z andezitu, nebo co to je. Takhle to je mnohem lepší. Tak, ještě si tady na zkoušku hodíme pár věcí, něčeho, čeho se potřebujeme zbavit, nebo čeho se spíš táhnu, hlínu, ty se potřebujeme zbavit. Tak schválně teďka
No pak zkontrolujeme ještě šáhnutí, jestli je všechno v pořádku. Někdo je zombík zase. Co holky, jak se máte tady? Počítáte? Jo, to je dobře. Co bych vám sebral vejce? Zametka hodíte nový, já jsem si to myslel. Moc pám, jestli sklízejí dýně nějaký, jestli to funguje ještě pořád. Žádný nejedou. To asi sklízel, no, on to sklízel před chvíličkou, že jo, tak nemůžeme čekat žádný zázraky. Co pak to je? Tady mělo být sklizeno. Tady to sklidilo. A tady to na nás dlabe. Tady to na nás taky dlabe. Ta část je sklizená, ale tahle ta část normálně úplně drze se nesklízí. Co to je? Ale nějaký menší problém. Myslím, že vidím, kde. Tady chybí redstone. Tady chybí redstone. Jak to chybí redstone? Nebo tam má být točka? Je tam točka, dobrý. To jsem blázen. Teď je to v pořádku. No toto. Pokud na to správnou stranu, doufám. Jo, tady jsou. Dobrý, tady jsou droty. Pistony. Pistony to mají sklízet. Ale pistoli nám na to z výšky hází bobek, takzvaně. Ale jako ne všechny, nebo to tak vyrostlo tak rychle. To se mi zdá docela divný. Ujáhne pokus. Tady člověk má takovýhle problémy s tím, nejenom kam, tedy, jak to udělat, aby to bylo zapnutý. Hodíme se normálně točku. A uvidíme, jestli někde nějaká chyba, jaká měly být ty všechny pistoli vlastně vytažený. A očividně nejsou. Jo, takže tahle ta řada vůbec nefunguje, že tam bude někde přerušený signál. No tak, pec máme, že jo, hotovou. Bojí rychle zkontrolujeme, ale... Jo, to jsou sloupy, já myslím, že to nějaká bestie. Peci nic není, v oporu nic není a do dropu se nepodíváme, ten už je moc nízko. Jsme 24 těch, no to vadí, jo, tak... Jo, jasně. Nějakých tam bylo hodně. Tak. Takhle, v každém případě tady nám neběží signál do toho. Dobrý, a... dobrý, chybička je jasná, no, tady je moc dlouhý signál. Pak to má fungovat pořádně. A já mě došly ty repeatry. Máme z čeho udělat. Udělat z čeho máme, ale nemáme krafťák. Nebo krafťák tady někde bude. Když ne někde jinde, tak bude určitě tady někde schovaný za rohem. Ten mám určitě na každé straně jeden. Turčky máme, dobrý. Tady máme jeden redstone. Do toho hodíme krásný kámen. A máme tady repeatry, výborně. Tak. Uvidíme, co nám teďka by nám to mělo něco sklidit příště. Tak. Chyba odstraněna. Jo, už tady jedou dýně. Melouny taky, výborně. Zkontrolujeme to ještě radši. Jo, takhle to má vypadat. No, super. Takže je po problémech. Ještě zkontrolujeme tady. Jo, jasně, už to jede. Výborně. Tady to funguje. Akorát teda vesničani se nějak plákají. Ty nesklízejí tady potraviny z nějakého důvodu, nevím proč, se jim nechce. Měli by si mohli vyzkoušet tady. Máme tam nějaký železo? Tam to něco přivezlo mezi tím. Tak. Nazdar, přivez železo. A kytky. Chlapci nesklízíte, nevadí vám, troufám.
pivou, možná asi přeplněný, takže tohle hele, už jde. Tak co? Půjď si mrkvičku. Sklízej. Nic. Ale zkoumám, že by tady nějak vymizeli ty vesničani z nějakého důvodu. My si nechce, víte, když tady uděláme volný řádek, budeš makat aspoň. Nekoukej, funguj. A dáme ještě jeden pryč. Bys neměl z čeho? Ne, už jde. Dobrý. No, tak on je přeplněnej, no. Tak to trošku tady vyčistíme, ať se veselí to. Ať se probere trošku. Ale to prostě občas potřeba udělat jenom za čas za ně, aby se ty, aby jim vyprázdnili ty vnitřní inventuráře a oni mohli zase fungovat. Tak uvidíme. No jo, už sázejí kluci, to je dobrý. Aha, já nemám místo. Ale myslím mrkve, tady máš čím sázet. Tady mi si to vzal on nebo ten hopper, ale ty jedno. V každém případě tady veselé sázejí kluci, je to dobrý. Na mě nekoukej, funguj. Ti pracuj. Tak, podívám se zpátky dolů. Tady máme asi ale jiný schody, tohle se mi tady nehodí. Schody, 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 skvotsu. Vajíčko. Tak co, bude jinak? Bude slepka? Jasný, že jo. To je lepší. A ještě to tady jenom zkontrolujem teda ještě jednou. Chtěl jsem ho, nebo mi to... Asi mi to možná sežíralo, ale neba. Jo, dobrý, 8 kousků, tak to je dobrý. Tak co, už jsi zpátky, tak co, přivezl jsi nám pěkně železo. Jo, ale 2,5 staku, výborně. Takže to krásně funguje. Kolik máme? Ty jo, má nějaký 27 minut, já myslím, že pro dnešek to stačí. Já to tady pomalinku tak nějak pouklízím za kamerou, nebo tam tak nějak nahážu. A něco, no, takže jsme dneska... Udělali jsme si dneska konečně pec, takže tam můžeme slavnostně teda aspoň vyhodit ten materiál, co mi tady překáží, a třeba se mi do jedné bedny. Tady odložíme to sklo, to má být tady, redstoneové věci jsou tady, sem patří hopr, ty nejseš hopr. Drpetře se máme takhle, lopatku si chci nechat, abych ji zase hledal, znám se. Železní mříže patří semhle, páčky do redstoneů, semhle patří slaby. Tady hladký kámen si tady necháme uklidit automatem. Nazdar. Tak, výborně, semhle patří pěkně brick. Tady máme ještě jedno sklo, tohle už je dobrý. Tak a můžeme sem klidně teda vzít tady tu hlínu, co mi tady překáží už pěkně delší dobu. Já už jsem teda spoustu vyházel, a to vždycky, když jsem neměl kam to hodit, tak jsem vyrobil koš tady z toho místa. Já jsem vždycky takhle, takhle na tom něco na to hodil. Pak takhle je to. Jo, když se prostě takhle hodil na tím říže. A když se na to trefím, jo, tak mu to pak krásně vyhodí. Prostě jsem to házel tady dolů do toho kanálu, no, se dá šup. Jo, a tam se mi to prostě pomalinku despavnulo. Takže takový prapodivný koš, ale fungovalo to, no, ale jako zase nic moc jste viděli, nějaký pokus se mi to povedlo. Tak, teďka tam šáneme okýnkem, takže možnost jsou dvě, buď to takhle. Ale protože toho máme hodně, nechceme se s tím utrabovat. Tak a už to tiká. Výborně. Tak, tady si vezmeme železo a kytky. Kytky taky nepotřebujeme, čau. Tak a je to výborný. Tak a železo si můžeme nechat uklidit taky tady vlakem. Ať se nemusíme namáhat zbytečně, dnes to tam může hodit taky. Tak a máme to. Máme krásně uklizeno téměř. Tady máme tohle. Brambory jsou tady. A zrní máme spoustu, protože tohle jsou jabka. Zrní máme, já už mám takových staků zrní, no, zrní, no, pojď. Tamhle se budu dát sklo. Jako ten koš je prostě potřeba, jako je vidět, že tady prostě se mi hromadí všechno možný. Tak je to, tohle tam hodím za chvilku znova. Tak, teď už to konečně všechno opravdu. Tak, já jsem rád, že jste to tady vydrželi, jsem mu až do konce teda.
A my se příště asi vrhneme na tuhleto místnost. Já už jsem tady začal pomalinku vymýšlet nějaký strop, takže uděláme nějaký klenutý strop takhle. A doděláme tuhletu hlavní halu. Tím máme kompletně hotovou. A pak prostě budeme pomalinku takhle postavovat tímhle tím směrem. No prostě vždycky se něco najde. Ty tady asi budeš bydlet, vidím tak jo. Si asi pojmenujeme, budeš to tady hlídat. Takže příště se prostě hrneme na další část a prostě uvidíme se zase u dalšího dílu. Takže zatím ahoj.